Haló? Ano, ruku líbám. Ano? Pane Sperjade, prosím vás, stalo se veliký neštěstí. No, právě sebrali Faniku. Sebrali ho? Přišli z milice a odvedli ho. Kvůli tomu psovi. Který to byli? Prosím tě, přestaň brečet a mluv jasně. No, asi z našeho okrsku. Ano, hned tam si jdu vozem. Jel jsem tu kolem do 7, teda do 7:05. Tak, tak. V 7:05 jsem šel dovnitř. Nikdo mě neviděl, nikoho jsem neobtěžoval. To víte, že nikoho neobtěžuju, soudruhu kapitáne. To je vrchol, soudruhu. Hned bych mu dal jednu přes houbu. Co se do toho pletete? Jak to, soudruhu, co to má co slídit? Co má co vstupovat 7:05 do nějakého domu? Kde to žijem, v džungli? Mými ústy mluví veřejné mínění. Zajímavé, že jo, veřejné mínění. Co tu vůbec děláte? Šel jsem jen tak kolem. Dobrá, dobrá, pokračujte. Rozčílilo mě to, soudruhu. Dobrá, dobrá, pokračujte. Rozčílilo mě to a nedivte se tomu. Už ani, já nevím, kde mám jet. Já jsem tady někde měl vůz a... Vůz? Aha, jo, ale já ho nemám. Je, to se povedlo. Tak jdem. Ale slyšel jsi o něm? Neslyšel, soudruhu kapitáne. Neslyšel? Neslyšel. No dobré, ale já mám dojem, že jsem ho už někde viděl. No možná, že jsem ho taky někde viděl. Holce nesetkávají hory s horama, ale lidi s lidma. Šperák máš jistě u sebe, doufám, že si ho nezapomněl. Mám ho v kapse. Výborně, tak pohyb, ať to máme vyřízené. Moment, hned ho najdu. Kam jsem ho jenom dal? Buďte tak hodný, prosím vás, a podržte mi ho. Jo, už ho mám. Hele, ono je odevzíno. Děkuju vám. Mám štěstí.